Kdo to je? Kdo to je? Narychlo, tak jasně ne. Po maturitě 2 roky v Dešku, 6 roků na mašině. Na vojně zbyl? Pak je hasičů. Na vojně zbyl? Na vojně jsem byl Se v mnou. Ostravě, Šostce. Na 6 měsíců. S tebou? No, se zbylou. Počkej, na 6 měsíců? No, ale pak jsem tam byl. Tak nikomu neříkej, že jsi byl na vojně. Ale pak jsem Na výletě byl. On přišel až 7. hotovo. Co 20? No. Od té doby 20 roků u hasičů. Já jsem 10. 27 roků ženatý se mnou babou. Tady sedíš. Furt máš šárku? Od svého parťáka. Holka má na Grenča. 25 roků, klub 21 roků. Spokojený manželství, spokojený v pohodě. Banán, house, co máš? Byt, house. Holka je na silance. To nebudeš mít, jo. Udělej si prostor. To je všechno. Počkej, to je všechno. Zná ho někdo? Zná ho někdo?